Rotonda svatého Martina z Tours je to nejstarší z pražských rotund a také nejmenší. Je z vlády knížete, nebo máme ji tady z období vlády knížete Vratislava a můžeme ji datovat zhruba do roku 1061 až 92. Prožila celkem zajímavý život. Na počátku byla farním kostelem téhleté části Vyšehradu. Poměrně dost utrpěla během husitské revoluce. Na začátku 15. století za josefinských reforem byla zrušena. Jeden čas fungovala jako městské vězení. Nacházíme se v městě Hory Vyšehradu. V období 30leté války byla skladištěm, prachárnou a pokud tady vidíte stopy dělových koulí, ty jsou tady právě od pruského obléhání Prahy v roce 1757. Nahoře tady nad tou koulí, pokud vám to kamera dobře ukazuje, což věřím, že ano, najdete potom i takový železný věnec, který tu rotondu spojuje dohromady, protože skutečně není až tak perfektně stabilní. V 19. století měla být v souvislosti se stavbou nové táborské silnice zrušená. Nicméně podařilo se ji na zásah místodržícího hraběte Chodka zachovat. A potom na konci 19. století bylo rozhodnuto, že bude opravena a že se skutečně stane tou památkou. Z pohledu, řekněme, astrologického a geomantického nacházíme se v zóně štíra, čili v zóně změn a přeskládávání, cizím slovem transformací, a skutečně můžeme i tady kousek od rotundy vidět takový malý práh, který běží přes silnici, kde můžete cítit takový přelom nebo takový zlom dvou oblastí, dvou energií. Jinak samozřejmě kolem té rotundy původně byl malý krchůvek, hřbitůvek, její vnější podoba vypadá sice tak jako echt románsky, nicméně je to retro, to znamená z přelomu 19. 20. století tyhle ty obloučky nad vchodem vchod potom je novorománský. Co bychom ještě dodali, určitě stojí za zmínku i tato silnice, trasa. Je to bývalá hlavní trasa z Prahy na jih, na Tábor, a pokud byste se úplně otočili, což možná kamera udělá, tak byste tady viděli za stromama, za akátama schovanou Leopoldovu bránu, tu, která hlídá Vyšehrad společně ještě s jednou existující a jednou zbořenou gotickou branou špičkou Vyšehrad z jihu. Čili kdo vyjížděl z Prahy, musel projet přes Vyšehrad, musel projet tedy i kolem téhleté rotundy, čili skutečně tady ta cesta je ve svém vedení, ve svém trasování tady v Praze jako jedna z nejstarších. Jinak, pokud byste rotundu obešli, měli byste šanci vidět takový malý menhýrek. Je tady nedlouho, zhruba rok 2012-2010, a má svého bratříčka, pokud byste v Praze se dostali ze zóny Štíra, byste přešli do sousední zóny Vach na Dívčí hrady, tak tam byste právě našli jeho řekněme, sourozence nebo jeho spojence. Je tady celkem hezky umístěný, svým způsobem zapadá do lokality a zase má za úkol spojovat, propojovat. Tady spojuje právě toho přeskládávacího, čili transformačního Štíra s těmi harmonizujícími a spojujícími vahami, které reprezentuje ten druhý jeho blíženecký menhir na Divčích hradech. Tady nádherně vlastně vidíme ten stav Vyšehradu z doby barokní, kdy teď jsme tady u rotundy. Tady je ta Leopoldova brána, tohle je ta stará cesta z Prahy. Tady potom vidíte tu hlavní cestu Vyšehradskou, po které půjdeme. Vidíme tady kapitulu a potom tady je vidět i ten
chrám, který v podstatě tady v téhleté podobě je čistě barokní. Tady potom vidíme zárodek budoucího Slavína. Tohle jsou nějaké hospodářské budovy, které už teď neexistují, a tohle je potom místo zhruba bývalého královského paláce. Tam se tak ještě dostaneme. A tady se to nezdá, tady je velký svah dolů a tohle jsou vlastně domky v Podolí. Ona ta perspektiva tady tak trošičku zavádí.